Super. Ale já myslím, Víš, že jak to jo, že uděláme? Poletíte první, nasáčkujete se do té můžeme si heliny, zjistit. přeletíte Ale na LZ1, takže on se jmenuje. zaznačené. Nevím. Že jo, David. Jo, Ano. slyšíš? Tady jsteš. Jo. Jsem trochu dál, ať tě neruším. Hele, poletíte první, poletíte na LZ1. Zkusíte tam, tady ty kopce by vás měly chránit, takže zkusíte někde na některý ten kopec 25, 26 vylézt, tak abyste viděli na letiště i na tu příjezdovou cestu. Roger, Jo, Roger. vaším úkolem pravděpodobně bude nějak zajistit letiště a jít nám naproti. No, to zní celkem jednoduše, abychom mohli zvládnout. Jo, my mezi tím klidně napřed vylez sem, zčeknout, co jak vypadá. To je asi ještě daleko na to, abyste cokoliv viděli. Takže uvidíš, zčekni tímto směrem, jestli uvidíš nějaké ozbrojence nebo něco. My mezi tím přeletíme na tu LZ2 a půjdeme do toho města. Chytne do zubu. Když tě můžeš javka. Jo, když tak potom, co zajistíte letiště, tak je možné, že se ještě vrtulníkem třeba hodíte blíž. My už bychom tou dobou měli vědět, kde je ten HVT. Ale už alebo tečko. Mám zkušenosti. Jasná, jasná. Nebo si můžeme začít z toho našeho LZ1 pohybovat jakoby po těch kopcích. Jo. No, váš primární úkol bude zajistit to letiště, jo, aby fakt neuteklo. Dobrá, dobrá. Jo, takže, a jasně, pak jestli bude výhodnější se vrátit zpátky na ty kopce, i tam a klidně můžete. Jo, kdybychom třeba mohli, já nevím, jestli tam bude nějaký letadlo na tom letišti, tak jenom na něj poslat pár podvěsů nebo raketu. Máme rakety? Jo, jasně, minimálně třeba zlikvidovat piloty. A tečka asi nemáme. Nemáme. A nebo tam pak pošleme Jacoba s raketama. Jasně, případně jo. Jo, hoši, to letiště je civilní, já nevím, jestli jsem úplně spokojený, když to tam prostě jebem na stračky. Jo, to je civilní, jasně. Mám pro tebe pár... Mám žádost. Náboj, no. Co kdyby jeden tým tam měl buky doma? No? To potrvá věčnost, víte kolik? No, 10 kilometrů? Nerozumím na hlas. Jako je tam imunice, víš co? A naše životnost přesahuje naše vybavení výrazně. Já nevím, jako třeba Bravo by si to mohlo zmenovat, třeba víš to. Jo, Bravo chce letět, jet to, jo, nechce letět. V tom případě mochou uděláme to ještě jinak. Vemte ty dvě, aspoň dvě ty bugy, ne? Jo. Když Bravo teda je ochotné jet vozidlama, tak Bravo obsadí to letiště a potom přijede do města buginama. A vy z toho LZ1 to vezmete na město. Jo, nebo po těch horizontech, odkud vidíte směrem k městu. Jasná, já teda, jestli ti do toho můžu kecat, tak bych se tam na těch kopcích prostě zakempil. Čekoval situaci, počkal na vás, než dovalíte, nebo aspoň budete na cestě sem. A mezi tím můžeme jakoby zaútočit na to letiště ze dvou stran, že tam dojede to pravo z toho západu a my budeme na východě. Jasně, předpokládám, že jakože přímý útok na letiště se nebude potřebovat, když je civilní. Spíš jde o to zajistit, aby se tam nedostal nepřítel. Snáno, tak jestli aktuální informace, že tam není nepřítel na tom letišti, tak ale když se roznáš zprávy rozvědky. Jasně, však to uvidíš z LZ1 pravděpodobně hned při přistání. Já to nahlásím, respektive tady pilot ti to nahlásí, co tam viděl po cestě. Dobré, tak jak se vrátí Jacob, tak lidi můžete nasedat a letět. Dobrý, Bravo, teda letiště, jo. No, Bravo, ano, přesně tak, když si vemte ty auta. Okay. Takže ještě jedno ten plán, sorry. A bez... na LZ1 modrá. Na boju možná si dost. A to Bravo jede na to letiště. Jo, Bravo jede taky na letiště a pak se vrátíš. Taky, nebo mám ne, se, jako by vrátíš se pro tým, my půjdeme někde na LZ2 nebo podle toho, co uvidí dvojka, když tak změníme LZ. Rozumím. Tak jenom 600. To je dobrý, tak asi jdeme. Nějaký to? Nechceme něco řešit? Jo, jo, určitě, dvojka už. Bravo a dvojka, slyšíme se. Bravo, příjem. Bravo, nevím, jestli k tobě donesla informace, na tom letišti jsem neviděl z helikoptéry nic pořádně ozbrojeného, možná u hlavní brány dva ozbrojence, ale nepotvrdím ti. Rozumím, zatím jsem tam viděl jenom minimálně tři civily, spousta letadel, vrtulník a auták schovaný příjem.
Letíme na Z1 nebo 2? Na Z2. Na Z2, přesně tak. Jo, Jacobe, kdyby tam nešlo přistát, nebo to bylo moc horké, klidně to strhní, vrátíme se na tu jedničku. Jasně. Ale vzhledem tomu, když vidíš, jak je terén, tady se dá přistát. Tak ale víš jak, nezapomeň, že jsme jenom v týmu, jo, takže kdyby tam bylo, já nevím, 20 AIček, tak radši zdrhneme, než aby jsme bojovali. Ten máme na druhý hodině, jo, ten cílovej, ten vzdálenost, tak 300-500 metrů má. Přistupujeme tak do 25. Potvrzuju. Alfa Venu. Můžeš, čisto. Prvý? Brehoši, pomalu to posunem na západ, tak máme výhled na město. Viděl jsem minaret, zatím vypadal čistý. Na západ potvrzuji. Everybody mu. Jo. Jak chceš swap? Jo. Takže to otvírá. Vidím mi na red. Zeď je vzdálená 500. OK, zeď je vzdálená 500. Vidím na střeše 247. Jeden voják. Jo, nezapomeňte, hledáme VIPčka, který je tam zajatý, bude někde v patře v těch vyšších budovách na ve středu města. Na 245 a 250. Jdem dál nebo co? Nebo čekáme? No. 250. Dvojka, dvojka, tady jednička. Jakož v briefingu bylo psaný, že nemůže... Jo, jedničko a dvojka, slyším tě, dávej. A jaká je vaše situace? Situace je dobrá. Pohybujeme se severně od toho města. Naše možnost působit nějak proti tomu letiště je v tuhle chvíli dost omezená. Nicméně, jak jsem hlásili Bravu, tak jsem tam viděl pouze dva ozbrojence. Prchání z toho města asi z naší pozice nezabrání, takže jsme se začali přesouvat směrem na jich blíž k vaší pozici a dvojka přijde. Ne, to je na střeši takový projekt vila nějaká, no. Minaret vypadá čistě. Minaret taky čistý. Teď z kamínku zícnu. Dvojko, rozumím, tady jednička, zkuste se potom přesunout někde kolem bodu VP1, abyste dokázali pokryt ty unikové cesty z města. Jo, VP2, potvrzuju. Ale mimo město nevidíme vůbec žádné nepřátelé, že? To sedí. Podezřele. Mimochodem, všiml jsi, že
Velitel a medic mají laserový ty ukazovátka, ale druhá. Tady, tady Bravo, jsme na letišti a zajišťujeme ho příjem. A nevím, proč to máme, když to je vidět jenom v noční vidění? Alfa, rozumím, Bravo. Ještě vidím jeden kontakt, 255 před věžičkou minaretu. Rozumím, klidně zakresli do mapy, co vidíš. Dobře. Prosím tě, víc nahlas tedy, co jde. Že to neodhadne tak dobře. Ještě jednou? Že to neodhadne tak dobře. Jo, no. Ještě. Protože tam je spousta budov a je to docela daleko. Jo, vidím to, tyjo, hlavně to je chujové, no. Tam, jestli vidíš ten velký strom, tak podíváš se do těch větví pod ním, tak tam jde vidět jeden borec. Jo, vidím ho. A druhej, jak tam je ta brána, ten vjezd. A koukneš se na ten stříbrný strom, tak v pravém horním rohu je toho stříbrného stromu, tak tam je borec. Čumí se na jihozápad. Tak toho nevidím, tyjo. Je na střeše úplně nahoře. Já už tam mám koruny stromů. Nevidím vůbec vrchy střech. Je to asi 247 nebo tak něco. Když půjdeš tady víc vpravo. Jo, vidím, až na to, to je výloženě vzdálenější střecha, to je druhá strana města skoro. To nevím, já to nepoznám odsud. Je to 680 metrů. Jo, mám. Já vidím toho borce. Tak když si stoupneš... Už té cílové oblasti. Tak když se natočíš přímo na tu věžičku, levou, vlastně jedinou, co teďka vidíš, tak on je přímo pod ní, pod stromem, jakoby. A jo, jo, že vidím. Jo. A zčeknu okolí, jestli tu někde nejsou nějaký hlídky, jo. Ideální. Tam je vlevo od něho jeden vstup a vpravo od něho je druhý vstup. Takže on je prostě mezi dvouma vstupama. Ve zdi. Jo, tak to je tady. Protože ten jeden vstup je tady nahoře a druhý tady. Asi. Maybe. Tak to tam čmárně, on se pohne při první výstřelu. Když je na té mapě jdou vidět i ty zdi vlastně. Není. Protože ty vstupy to jsou tyhle dva. I co? I ty zdi vlastně jsou vidět na mapě. Jo, jsou, no. To je úplně super, no. A kres je tam. Jo, on není přesně na západ, no, on je trošku víc. Jo, jest. Asi tady. Jedničku, já nomád jedna, přijem. Tady jednička, dávej. A ta vila, ty vole. Dle mapy vidíš, že jsme v oblasti, přijem. A to je přijímavé. Potvrzuju, předpokládám, že jste v ozbrojeném. A taky potvrzuju. Není to tak první barák. Ale abych se tomu úplně vyhnul, našel taky ze severu. Co ty na to? No to jsou takový... Podle mě tohle je zaznačený jako barák na mapě. Aha. Vidíš tam, jakoby před ním přímo je taková chajda. Které vede teda zeď, no. Jo, máš pravdu. Jo, já si myslím, že buď to je tenhle, anebo jo. Ten trošku vpravo. Jo, to bude ten. No, já myslím, nebo že... tenhle. Alfa, budeme se pohybovat na 280, jo, někde k těm stěnám. Půjdeme tak, aby jsme byli co nejvíc krytí od toho města. Vezme 280. OK, 280. Jo, Bělá, klidně můžete vyrazit. 1-1, 2, zpráva, příjem. Volná forma. Dávej dvojko. Dvojka se nachází asi 100-200 metrů severně od toho waypointu určenýho. Máme
nějaký kontakty od nás v tom městě na střechách spozorovaný. Zatím bez nástřelu, jo, dejte pozor na střechy, příjem. Jednička potvrzuje, taky máme někoho, zrovna jsme začali manévrovat, tak ať se s váma potkáme někde na tom severu města. Vyrážím. Jo, pojď. Potvrzuju, se hledali někde na severu města. Jednička, jáčkuju. Jednička, ječky, předpokládám, že... sorry, oprava, já, no máte, předpokládám, že mě není potřeba, tak s tím sednu poblíž. Jo, potvrzuju, klidně, sedni, zaříci, co potřebuješ, buď na rádiu. Jo, hoši, nezapomeň to odjistit. Ještě, no. Budeme za tou zdí. Za kopečkem. Jak jsem z těch zdí zbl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 
OK. Já ho jde nalevo správně. Jo, jinak před náma někde na 300, 320 bude celá dvojka, jo, tak ty nepopravte, blíží se taky k tomu městu ze severu. Rozumím, 330, 120 friendly. Mám vizuál na Bravo na letišti. 330? Jo, ty vidíš, že na letišti? Jo, já to mám dost zvýšený. Hej, závidím ti. Letiště na těch 300. Alfa, Alfa, tady mám Bravo příjemný. Alfa slyší, dávej. Bravo zajistilo letiště, nikdo tu není, žádný nepřítel, vše zajištěno. Žádný kontraband příjem. Objevil se mě tam další borec. Super práce, zkuste se dostat, označím vám bod VP1. To neuvidíš, vy tam máte strom. Tam mám strom, no. A to je možná ten, co jsem ho značil, ne? Rozumím, vidím bod VP1, přesouváme se příjem. On byl před tou věžičkou, jakoby. To je asi jedno. Asi jo. Tak předpokládám, že tam nebyl sám. Stejně ho odsud netrefíme, takže... No. Bravo, bravo, tady Alfa, oprava pod VP2. Myslím, útoční týmy mají ostrostřelce, že? Rozumím, vidím bod VP2, příjem. A kdyby jsme měli heavy scary? Já jsem rád za jakýkoliv Scar. Je to nezvyklé s nima hrát, že? Já mám Scar i na to, jak jsme hráli PMCčka. Pěkné. Posuneme se dál na ten západ, až na tu stěnu. Jo, stěna západ. OK, na stěnu na západ. Mě štve, že má jenom 20 nábojů. No, ale za to 7,60 wiki. 5,5,6 na to. Jo, ty máš celko. Jo, my máme. Všichni máme, proto jsem mluvil o těch heavy, že jo? Jo, tak, to je vlastně 5,5,6, tak toto má 30, ne? Cože? 5,5,6 jsou normálně 30 rané, ty zásobníky jsem myslel. Aha, tak možná jo, já vím, že jeden z těch skarů, nebo oba, možná jenom jeden, mají 20 jenom. Ten heavy má, no. Teda, mají 20. Jo, ty 7,60 wiki, tam jich hlozí jenom 20 do té, ale... Jedničko, jedničko, já jenom máte jedna příjem. Tady jednička, dávej jenom máte. Za chvíli dám spojení radioček, jestli se slyšíme. Potvrzuju. Tady opatrně, kryj levou, já ti pokryju pravou. Jo, klidně to vemte zprava z té stěny, bílá. Okay. Mene? Jo, jdem zprava, zprava. Počkej, zprava. Vezmu. Dobrý, kryju levou, můžete jít. Jo, v pohodě, taky kryju.
Ještě jsem za tebou. Jenom vykoupni. Vyjdu čisto. Čistý. Pojď inside. Jo. Co teď? No, jsem to takový otevřený. Žádný vizuál. Možná bych to rozložil na tu jednu cestu, nevím. Ale ještě na tu další křižovatku to posunem. Jo, na ten západ. Rozumím, západ. Na západ, okej. Okay. Jo, kryju. Můžete. Jo, jdem, nic jde. Dobrý, kryju, můžeš, divi. Tam se někdo hejbe, tam se hejbe borec. AKčkem a míří na mě. Klidně poprav. Dole. Uf, dík. Jak se tam kurva dostal? Byl někde hodně daleko? Prosím? Byl daleko nebo blízko? No asi 200 metrů jich. Na ulici nebo na baráku? Ve volné planině. Ještě mimo to město. Alfa tady, bravo se nachází na VP2 příjem. Kontakt v modrém tričku 220 skrz tady díru. Alfa rozumí, zkuste se dostat na pozici, ze které budete mít výhled na to město. Zkuste najít možný barák, kde je VIP konec. Rozumím, výhled máme na město, nicméně ať je to kdekoliv, zavazej stromy. Na 100% výhled. Je to 300 metrů přesně. Pravda, je 30 nábojovej. Nástřel? Byli 240, friendly 240. Další enemy. Jo, jsou na té ulici dál. Teď tam probíhali. Ze 170. Bravo zhruba. Tady, Alfa. Když tak v tom případě se zkuste přesunovat směrem k bodu VP3. Rozumím, přijem. Do piče. Ty vole. Hele, Milá Vzibacha, přes tu špíru, na tebe uvidím. Jo, dík. Jsou tam další, jo? Viděl jsem tam jeden v modrým tričku. Viděl jsem vanvané, pěkně. Tak já půjdu k Berimu. Jedna, já dva, zprává příjem. Dávej dvojko. Jednička a dvojka, už jsem poslal deltu na stěny u křižovatky. Tady není moc žádný krytí, jste pod nástřelem, otazník přijem. Pěkně mu trčí nožka. V pořádku dvojku, s deltou máme vizuál, občas je tady sporadický kontakt s nepřítelem na cestách. Zatím jsme v pohodě, nevystřelili po nás. Jo, já rozumím, my jsme viděli kontakt někde jihovýchodně od naší pozice, to by znamenalo jižně jeho západně od vás v těch budovách někde přijem. Když ti třeba řekl, když to vzdálenost třeba 400, takže si to můžeš dát 400. Rozumím, dvojko. Nebudem pravděpodobně čistit vůbec tady tu oblast města, přesuneme se směrem k bodu VP3 a budem čistit až ty cílové baráky. Nasrat. Jo, dva přijal, dva se přesouvá teďka na pravě za deltou. Slyváme ten stejný. Pětnička potvrzuje konec. Jo, myslím, že man má úplně jiný scope. Má na kulomet. Slyším muchu. Yeah. Jo, to bude naši Enki. Další.
Minus. To modrý tričko už tam není. Pěkně jste to tady vyklidili. Byl tamhle prostě uprostřed, jo? My? Kde? Ne, tady se ty škvíru vidíš, prostě jak tam zabil týpka. Jo, jo, tam jsou tři. Dva po levé straně a jeden na ulici hlavně. Aha. To je to, co jsem říkal, že jste pěkně vyčistili. No tak to jenom inside. No to jsou ty, co stříleli po mně, no. Jo, stříleli po nás, já jsem neslyšel jejich střelbu, jenom tvoji. Střílili po mně, jak jsem přebíhal. Jo, ten první vyběhl, jak přebíhal David, druhý jsem objevil asi o 3 minuty později, a teďka před 2 minutami se objevil ten na té cestě. Oni tam běhají tak volně a vypadá, že mocha je pod střelbou. Víš, kam střílí? Tohle je zní docela blízko. To je podle mě Delta, někdo u toho bodu VP3. Tam vole lítá. Jednička a dva, máme kontakt jižně od nás, na silnici někde. Potvrzuju, Alfa se přesune za váma, Charlie na tu křižovatku. Jak jsi ho zabil? Já hoši, vezmem to dál, přesně tam jak střílíte. Minus. Milhouse? No. Žiješ, jo? Jo, jo, žiju v pohodě. Já jsem uviděl jenom vrček hlavičky. Já taky jsem si musel dřepnout, no to by moc nejde s tím kláskem. Alfa bílá, posunem to na tu křižovatku, kde jste dostali ty kontakty, jo. Bacha po levé straně, bude nepřítel, po pravé jsou naši. Rozumím. A před náma. Rozumím. Jo, inside, pojď taky. Jo. Jo, Control R se podíváš? A jako jestli tam máš už třeba, já nevím, půlku, tak klidně přebí. Pak si to přepáskuješ. Ne, mám tak 10% pryč. Dobrý kryu záda. Jo, jo, prosím, starej se o zádaník. Pojď, můžem klusem. Asi zůstaň tady za to zdi. Jo, dobré, vem prosím tě záda. Víš co, pojď možná až sem, tady budeš schopný být kryty. Co za tebou? Tady to stane. Já rozumím, můžete to zkusit, ale není úkolem čistit budovy, jo? Já bychom mohli tady vyjít na ten kopeček. Nevím. Do těch budov a najít to osobu. Já rozumím, z maximální opatrnosti. Tam jenom 4, tak to zajistěte. Co, půjdu za náma, nebo? Ty Alfa půjdete za náma, nebo jak to vodí? Jo, tady je Alfa před vama. Jo, jo, já se ptám, jestli půjdete za náma, protože tady se dá postupovat podél té zdi. Waypoint 3. Už tam mám deltu. Dobře, hoši, přijdem na druhou stranu té cesty, někde 210. Na druhou stranu, OK. Jo. Rozumím, přebíhám. Přebíhám. Dobrý, kryjem. Pojď. Jo, s tadyma se nám výrazně líp budou kryt záda. Jo, vy tady uvidíte toho hodně. Nebudu kryt tady tu cestu, ale...
si tam koukni, já ti budu kryt pravou. Tě střelí po bravu, ne? Hej, já si neslyším vůbec střelbu zase. Ty neslyšíš ty AKčka, jak to střílí? Ne. Bacha, pleská to sem. Jo, dejte si, Delta, dejte si pozor. Nemám vizuál, zničitele. Někde jich, jího východ. Na hlavní cestě byl, je dole. Neslyším asi zvuky hry, ty střelby. A bylo to blízko? No, takhle v piči. 12. Dobrý, já budu hlídat 12. OK. Ty vole, co tam komutek? Dobré, Charlie, jestli tak zkuste se přesunout za vaší deltou a klidně můžete z toho bodu VP3 do těch prvních budov, jestli jsou nějaké, jakože z nich uvidíte. Jasná, dobrý. Charlie, vyrážíme, jdem za deltou, po deltý zdi tady. Charlie, vyráž za deltou, po deltý. Dobrý, jdem za mnou, to by to mělo být bezpečný relativně. Jo, máte na druhé straně tady friendlíky Charlie hodně. Cože? Já tady můžu sebrat AKčko, vole, ze frajera mrtvýho. Magic. Jo, jo, ty zase běží ten tyhle neviditelnej tady. Ne. On dělá i stopy. Dobre, musel jít do skutní zem. Záda! Pičo! Kdy mě vážu se? Vidím ho, dostal jste ho někdo? Já potvrzuju, dostal jste ho. Nalebo asi 5 metrů ode mě. Alfa v pohodě. Bílá, slyšíme se? Vidím mrtvýho jednoho našeho. Kde je zkontrolovat? Dostal z ho, tam toho. Bílá, jste v pohodě. Ne, někdo ho dostal, asi se dostali navzájem, je mrtvý. Bílá má minus jednoho. Kdo to koupil tady? Tak to koupil Divi potom. Divi je, no. Jo, ale vůbec se nejde. Nej, Divi, sorry. Který to byl? Vidíš, inside? To je tak, že se hrabeš mrtvola, místo aby skryl ten svůj. Ale já nevím vůbec odkud to by... Odkud... By byl na tom kopci, před na který jsme hleděli. Přímo před náma kousek od tebe 5 metrů. Myslíš ten modrej? On jmenuje, jo. Přesně tak. Ano. Posunem se dál po té ulici. Jo, v pohodě, inside, stane se. To byla fakt blbá pozice, proč on se dostal nad nás. Já jsem čuměl jako kdyby na tu... Na tu no, já jsem tam taky čuměl, neviděl jsem ho, dokud nezačal střílet. Bravo, tady Alfa, váš stav. Jeden, příjem. Potvrzuju, Alfa je taky minus jeden, blížíme se k vám. Mě teda nenapadlo, že ale vyběhne na kopeč. Mě taky ne, byl to pěkný past. Ty
zjišťovat, kam on tady zaseknul, nebo jít dál. Já tady to moc otevřené na všechny strany. Jste Alfa, ano, Alfa, tady. Ale zkusíme jít tady rovno touto ulicí. Někde z jihu. Vecha, to je možná. Tady. Jo, one man event, tady tu levou stranu. Ne až tak daleko, tady naproti nám co byla. Jo, inside je klidně, pojď zpátky, 10 metrů. Jo, ši bacha, to je jeden nástřel z jistu. Pan mne, když tak pojď tady na tu pozici, když lehneš, měl bys být schopný pokryt celou tu ulici. Slyším naše. My máme pokrytou. Jo, jo. To jsme. Tam má někdo zamuchový od nás. Nevím, proč se to... Co? Jo, zabalit. Slyším vůz. Slyšíme vozidlo. Počíme vozidla na východě. Jasno. Na východě vozidlo. Slyším vozidlo? Jo, na východě práší se. Pro všechny z východu daj vozidlo, přepínám. Jo, jeho východ. A barák je to má? Jinky, tady je HQ. Já ti to sem, ale to asi lítá po vás, ne Delto? To lítá po tom, co je nahoře někde z jistu. To už vypadá líp tohle. Jenky, tady jednička. Nezvedej se. Nezvedám. Myslím, že přepěje. Je tam jeden, jestli se mu hitnu. Karli, máte medika? Jo. Mohl by se na mě kouknout? Přijďte, ale přepěje, radši sem k nám, jo. Pojď, beru tvoji stranu. A vem pak záda. Dobře. Tady medic, jo? Jo. Jak odražený, jo. Jenky, tady jednička. Kontakt. Milhousey? Ano. Já budu krýt ten East, jo? Jo. Teda ten sever... Můžete mi někdo říct, co to kurva bylo? Jste ho jako neviděli, nebo... Já nevím, asi kulomečník. Zkus se posunout. Jestli něco taky nemá, si občas jsem viditelný. Jdeme poleme. Ten borec, jak je tam mrtvej před tou stěnou, tak ten vole to může. Jedničko, já nomad jedna. Tady jednička, někde na jist od města by měla být technika. Tak jestli ji vidíš, zlikviduj.
ji na středu města a jdeme ji zlikvidovat. Rozumím, opatrně s výbuchama, je tam někde VIP. Hele, budem pokračovat. Tak ji tím pádem asi nebudeme likvidovat. Alfa jste tady sami, jo? Alfa je tady sama, rozumíme. Jo, jo. OK, jdete na západ. Tady dveře a někam na jich. Delta 2 to dostal. Kde? Ještě raz? Opakuj. Tady do těch dveří. Hákem doleva. Myslím, že bude do zadní. No máte, tady jedna. A přímo. Jestli máš přehled o té technice, klidně ji zaznač na mapu, ať tušíme, kde je. Je od minaretu na východ vzdálenost asi 200-300 metrů. Otvorený přístranstvo napravo. Rozumím, jo. Rozumím. Alfa, posunem se dál na ten jich. Rozumím, posun na jich. Posun na jich, rozumím. Náš cíl je ta... Jo, opatrně, hej, ready. Náš cíl je dostat se teďka na poslední barák a pozajistit si trošku nějaký prostor napravo od nás. Vezmem to do prvních budov nalevo, jo? Do prvních budov nalevo. Jo, tady už prohledáváme budovy, tak opatrně. Jo. One man, pojď. Ty a tady to budiště... Jsou naši vevnitř? Zásobník z té zbraně. Nemyslím si, na levé straně by nikdo neměl být. Já to obejdu zlevo. Ale že já bych si vzal ty zásobníky z té tvojí původní zbraně. Tuto jsem vyjazal. Tak máme ty flashe, jo, pamatujte na to. Jdu nahoře? Jdu nahoře? Jo, nahoře opatrně budeš odkrytý. Jdeme na. Delta je nahoře. Delta jdeme na východ. Jo, tady už je delta, jo. Super. Delta na východ, rozumím. Jdeme, jdeme, jdeme. Přízemí čistý. Hej, stáhnem se za Bravo. Zpátky na tu křižovatku. Jo, Alfa zpátky na tu křižovatku, co jsme přišli. Na křižovatku, rozumím. Zpátky na křižovatku. Bravo. Yeah. Potřebujete Merika? Jo. Tak Merik tady na chvíli bude. Jdu profo. Vy jste dva jenom? Jo. Dobré, chytněte ten východ. Kdo potřeba Merika? Oba dva předpokládám. Vy jste Bravo? My jsme byli tři jenom. Aha, jo. Tak. Pacha na levou, jo. No, to bude trvat chvíli. Ty jsi měl asi štěstí, že jste tím. Jo, jich není potřeba kryt, tam je náš tým, takže vem když tak západ. Hajzlové docela rádi tady nabíhají na nás. Jo? Jo, van mene. Tam je celý náš tým na jihu, ten není potřeba kryt, takže vem klidně západ. Beru západ. Hotovo, zden do zdraví. Díky. Trochu boje schopný. Trofa, tak kdyby to chytilo.
Máš málo vitamínu C. Já bych si zaplnil. Takhle tam nalí do mě. Už se na tom pracuje. A to... No jo. Aha, to je TV. Dvojko, dvojko, tady jedna. Dodávej. Vidím, že to pěkně tlačíte dál na jich, takže další zastávka je někde bod VP5. Vemte si hlavně ty budovy, co jsou na východ od té cesty, kde je ten bod VP5. Ten dodáme malou zpátky na jedno, jo? Jo, budovy východně od VP5 zajistit příjem. Dobré, bravo, jestli jste všichni v pořádku, tak míříme na south, po tady této ulici, na pozici Charlie a tam se dáme doprava a vezmeme ty budovy zprava. Jo, vyražte, my půjdeme těsně za váma. Trochu před tebe. Vyražíme na jejich po cestě. Jo, nebo respektive vemte klidně levou stranu, my vezmeme pravou stranu ulice. Jo, inside za sebe, bereš záda. Barmene, pojď po pravé straně na sout. Tam jak jsme došli, už se zase střílili. Jo, po levé straně je potom delta, tady ty první budovy, 2, 3 jsou určitě čisté. Jo, napravo tam to jdem vyčistit, kde odkud střílí to AKčko. Jedničko, já nomad jedna. Dávej nomade. A na letišti se objevil nepřátelský vůz, který po mně vede palbu, opět tu palbu. Rozumím, opatrně, žádné civilní ztráty. Otvírám. Máte maka? Tvůj. No. Jsem tě trochu. Dozad mě dostal, no. Koukal jsem pro těch vy, měliš bude. Jo. Jsme někde vevnitř. Skoda musel vidět, že jsem skvěl. Na východě na skvěl. Já se to kouř rozptýlí. Pokračujem nebo jak? Pokračujem, vezmem to tady doleva. Bravo, jsem ho pohužel jenom tady. Já jsem mu musel dám turniket, tak to mohl žít. Přebíhám. Ty, a to je krásně otevřené. Jste v pohodě? Potřebujete medic na někdo? Medic. Čo? Potřebujem medica. Bacha. Jo, jedna, já dva, potřebuju medica na pozici Charlie. Jo, inside, předpokládám, že už tam jsi. Jsem tady. Jo, tak potřebujem Ragiho dát dolů. Taky jsem viděl. Máš tam medica. Bude to chvíli trvat Ragi, ale... Věřím, že to vyjde. Ne, já říkám, že střílí tam naproti za zdí. Otvírám tady ty vedlejší. Ještě ta 15 sekund. Boj se ty vole, Ragi, přežiješ to. One man, ty ma vidíš? Charlie, stav. Tak se probuď, kurva. Koho, nevidím. Byla ztráta. Děkujou.
Takové nevidět. One man. Dragi je zpátky. One man, to je moje místo. Jo, my jsme, já mám Bravo taky ve dvou, my jsme ve třech. Ale tak v tom případě klidně to vem za deltou na ten southeast. Jsme special forces. Já jsem zrovna přilákal sem teda, tak. Jo, a nebo tak jo, tak v tom případě si prohodíme pozice, my teda půjdeme na ten east celým týmem. Ať vezmeme, jak kdyby si rozdělíme, co je na levo cestě, na pravo cestě, co nepropletáme mezi sebou. Jo, já jsem tě možná i dokonce odsouhlasil nějaký rozkaz, který jsem nepochopil, protože já jsem celou dobu chtěl jít na západ do těch budov tady. Jo, moje pozice, jakože idea byla, že půjdeme, si rozdělíme ten sektor tady tou cestou ze severu na jih, nebo z jihu na sever, a vy půjdete na východní straně, my na západní. Tak si to prohodíme. Jsem se chtěl jít na západ. Takže klidně běžte na západ, jednička si vezme východ. Jo, nechodit za ten bod VP5 daleko. Mám velkou, chceš už někomu dát? Ne, to si nechte teďka. Alfa, všichni v pohodě? Budete dělat takový velký útočný tým. Hlavně jsem tu stále na místě. Hlavně vyměníme toho neviditelného vole. Předpokládám, že vidíte Bravo na mapě, tak se tam pošlím ten. Jo, máme tady jednoho neviditelného člena týmu, jo, hoši, tak ten si odstoupí někam dozadu. Vy někoho nevidíte? Milhousi, vidíš ma? Kdo? Maka? Jo? Vidím. Teď jo? A teď vidím taky. Milhousi, a teraz? Jo, pořád. Ty tak někdy problikneš, teď jsi. Ti zmizí časem úplně. Jak se nám obrhl ty stoky. Jo, hele, hoši, náš úkol je ty budovy dvoupatrový tamhle po ulici. Máte kontakt někde na jistu, nebo jak? Máme tam něco u toho nákladňáku na východě. Jo, někde na východě je nákladňák, je u něho kontakt, tak opatrně posuneme se tam. Já ty dveře, jo? Jo, Alfa jde do patra, tady na tu budovu. Dovnitř. A přiklepni si radši. A nic sem neloste. Je to čistý? Profo, kde jsi? Jedničko, já nomad jedna přijem. Dávej nomade. A blížíte se ke křižovatce, kterou se naznačil jako T. Nachází se tam tři vozy Ural, potom myslím, že dva nebo jeden ozbrojený pick-up. A je tam hodně pěchoty, konkrétně od vás přímý východ. Přijem. Potvrzuju. Kde je od nás pěchota? Téčko, tady ta křižovatka. Je to přímo východ od nás, jak jsou ty vozidla. Právě tam hážu podvěsy do toho. Byl i za tou stěnou jeden, byl i za tou stěnou. Dobrý už. S těma podvěsama. Ta křižovatka u těch vozidel měla být vyčištěná podvěsama, takže klidně tam zkuste nakouknout a vyčistit to. Je tam i nějaké opevnění, spousta mrtvol. Tady bude nezazdí. Házíš?
tady tam jde les, tady má. Hoši z Alfy, zkuste checknout south, tady ten barák úplně na rohu. Je tam barikáda vedle něho. Jo, na 180, možná 170 od vás. Dva já, jedna. Jedna a dva. Dávej dvojko. O, dvojka lokalizovalo HVT označeno barevným kouřem, zjistím jakým. Zeleným kouřem. Rozumím, zajistěte ho a zkuste najít někde místo na přistání, možná klidně ten bod VP5, jestli dokáže mu držet. Nomáde, Nomáde, tady jedna. Jednička Nomád, vracím se pro jinou heli, příjem. V této bys měl mít místo, ne, na jednoho pasažera. Asi ano. Tak možná ani nemusíš pro jinou helinu, ale vyčkej, dokud zajistíme to LZ. Rozumím, maximálně vám tam nechám morty, jo. Jo, rozumím. Je to čistý? Je to čisté. Bellhouse je tady inside, ten barák je čistý. Super, zkuste zajistit i ty baráky naproti přes tu křižovatku. Jo, nemusíte přímo do baráku dožde, aby tam za plotem někdo nestál, nebo na střechách někdo nestál. A který baráky přesně myslíš? V kterém směru? Na jich přes cestu. Čili od waypointu 5 na jeho východ. Přesně tak, od waypointu 5 skoro přesný západ. Či východ, tak. Rozumím, jdem na to. Já jdu pomalu. Jo, běž, běž. Paráček čistý, jo, dobrý, běž do dalšího. Já nebo jestli se chceš prostřídat, tak já klidně půjdu první, slyším techniku. Nebo to je Bird? To je Bird, podle mě. Bravo, zkuste tady tu vysokou budovu zajistit vrch. Máte někdo munici, hoši? Zásobník? Jo, já mám určitě. V batohu vem si, neboť tam nahážu. Drž, nemám v batohu nic, už tam. V batohu nevidím nic, teď tam vidíš. Vem si všechno, co tam je. Super, díky. Jo, není to co. Profo, ty jsi na tom jak s munici, máš? Pacha, profo. Cože? Máš munici, jo? Jo, jo, mám. Tak zkuste zajistit tady ten vysoký barák před nama. Jo, Kostek, přesně jo. Ten. Jo, Alfo, dál nechoďte. Mám. Co je přijel? Jsem si toto první, ne? Jedničko je nomád, jedna. Dávej nomáde. Zaznačil jsem LZ hotel, kam by to šlo sednout, kam bych to směřoval, až budete vědět co a jak. Rozumím, dej nám 5 minut, pokusíme se zajistit ten LZ. Rozumím. Dvojko, dvojko, tady jedna, jak to vypadá? S tím HVT jsme pod nástřelem, snaží se ho nám muset brát, ale furt se držíme. Rozumím, HVTčko jde s tama dostat, nebo vás mají v zamkle? Věřím tomu, že jsme se odsaď dostali v případě potřeby.
Tak v tom případě to stáhněte na east. Jedničko je anomat jedna, případně nouze na střeše, to můžeme dělat. Nomáde, nomáde, tady jednička, označil jsem LZX, za 5 minut bude extrakt tady z tohoto místa. Rozumím, vidím. Inside? Aha. Pojď se mnou. Van Venem, kryješ to perfektně tu ulici, my budeme kryt tvůj east. Jo, sedni tady, kryj ten east. OK. Dvojko, tady jedna, zkuste se stáhnout se HVT na LZ extract. Dvojka to zase nakoupila, od čeho se dolečilo. Rozumím, když tak... Tu ulici, co vede z východu na západ, mám pokrytou. Můžete se klidně stahovat po ní. Jo, Profo, jestli tam není výhled, zkuste se natočit tak, ať dokážete pokryt ten list. Jo, tady no, někde doprostřed bude přistávat vina. Na tu zadní stranu dvorku, abych nejel na to náměstí, odkud je všude vidět, příjem. Takové nedoporučuju, jo, máme nástřel z jihu jeho západu. Rozumím. Jo, tady jednička pro všechny, ten east vypadá čistý a díky tomu, že pěkně vidět, tak to pravděpodobně dokážeme pokryt. Ty vole. Co, když posiluješ? Vyhodil jsem borca vole z toho a dívej, co to udělal, on byl asi nějaký přižraný nebo co? Já to zbyl ty, jsem myslel, že já jsem z toho vrazil. Ne, já jsem se dva říče, že ho vyhodím, víš, a vystoupím a jak on vypadl, tak se to kudy nepřevráželo. Jedna a dva, zpráv příjem. Dávej dvojko. HVT v pohybu směrem k LZX po té hlavní ulici přes Waypoint 5. Potvrzuju, západ máte pokrytý, pokryte si východ sever při přebíhání. Jo, bravo, klidně, jestli tak to můžete natáhnout dál na východ, ať tady jsme všichni na tom kousku. Jo, jak kdyby z druhé strany této křižovatky. Jo, jako já vím, kam myslíš, ale hledám nějaký krytě. Byli ho, ani se řek. Ty baráky za těma nákladňákama zde zkusíme tam vypolažit nějaká terasa nahoře. Jo, jinak ho necháme spoutanýho, jo, až na základ. To je hezčí rozvědka. Vole, no, teď držte je palce. Však se kryj. Nomad, tady jednička. Jedna Nomad, přijem. Může jít na přistání, doporučuju naletat z východu nebo ze západu. Podívám dramatičtější, víš co. Hele, já to hodím přímo na tu VP5, ne? Negativní, LZ extract. Už je tady na cestě VIP. Měl by tady před těma Uralama, ne, ten extrakt? Jo, přesně, někde tady to bude. Ale
pauzy. IT je jedna minuta. To já navrhuju poslat moji deltu, to jsou dva lidi s ním pryč. A my, víš co, ať se necpem, se stejně všichni nevejdem do haliny, ne? A auto nemáme. To je smoke. Nomade, je to zelený smog. Vyko, tady jednička, naložte, když tak HGT. AV, to je naloženo. Nomad, leď. Výborně, dvojko, budeme se posunovat na nord, odkud jsme přišli. Rozumím, stahování se na sever. Dobrý, všichni na zemi, stahujeme se na sever. Zjistu jeden dole. Budeme se posunovat na sever, klidně tady po té ulici, na které jsme. Jo, necháme jít dvojku první, pak se za ně zařadíme kryjem záda. Jo, jedna a dva v pohybu směr sever. Poslední. Tak jo, bravo alfa, můžeme jít. Jo, bravo D, první alfa uzavírá. Jo, alfa. Bravo stav. Bravo na cestě. Jo. Tak asi jdem, nevidím, kde to je bravo. Zleva dojdou, ne? Jo, vidím. Už jo. Jo, klidně můžete po ulici, ta by měla být jakž tak škrytá. Kam jdeme? Jo. Na sever. Profo? Jo. Ten? Jo, podle zvuku je nepřítelně jde na západě. Jdem, alfa. Jdem. Dvojko, tady jednička, stav. Dva se dostala do mírného nástřelu ze západu, ten jsme potlačili. V pohodě. Já rozumím, tak v tom případě pokračujte na LZ Extract 2. Já to rozhodím. Půjdem se stáčet a ten LZ extra volat. Asi necháme projít skrz nás. Ne, dobrý, půjdem, pokračujeme do té doprava tamhle. Jo, pojď vám na mě. Jo, běžte doprava. Běž, ať ti kryjů zahrání. Jo. Myslím, že můžete trochu přidat do kroku, bravo.
Jedna, dva, zpráva, příjem. Dávej dvojko. Ale jaká je politika ohledně padlých spolubojovníků? Otázka, příjem. Vůbec jsem nad tím nepřemýšlel, úkol to nebyl. Máme jich padlých celkem dost. Dokážeš je najít všechny? Všechny určitě ne, ale teď jdem okolo jednoho, tak jsem si říkal, že aspoň toho tady necháme. Jestli máš zdroje na to, aby ho někdo nesl, klidně vem. Jedničko, já nomad jedna, přijím. Dávej nomad jedna. Dvojko, dvojko, tady jedna. Dva slyší, dávej. Jestli dokážete zabezpečit tu křižovatku, kolem které je delta, tak můžeme vzletnout přímo z ní. Tím pádem toho mrtvého dopravit na to místo. Jedničko, jedničko, ano, máte jedna, přijem. Jo, alfa, jdeme. A tady jednička, dávej, nomade. Podle... Vidíš, že jsem na cestě odhadem do 2-3 minut u vás. Potvrzuju, chystáme tady LZ pro mrtvé a první družstvo. Já budu odvážet mrtvoly. Vypadá to, že aspoň ty, co máme tady po cestě. Mám 8 míst k dispozici. Možná bys mohl jít k tomu stromu a rozložit to. Dobrý, jednička a dvojka potvrzuju, divy zabalené, napitlované, ready k transportu asi 50 metrů od toho LZ, příjem. Bravo. No. Jo, profo, zkus to mapa, chytit tady ten kopec, ať něco nepřijde z tady toho kopce. Z tam jsme ztratili divyho. Ok, stand up. No, je to 20 metrů na 60 někde přes cestu. Dobrý, a ještě trošku s tím pohnu. A profo? Můžete vyhodit smoke. Dole, pak se ho tam naloží sound, hele, ne to. Máš barevný kouř nějaký? Nomade, tady jednička, je to zelený smog. Už někdo hodil tamhle. Takže to máš nejblíž úplně ze všeho. A Milhouse, chceš balit toho Divyho? Divy už je zbalený, nachystaný na odvoz. Rozumím. Jo, dvojko, jedete. První naložte tu mrtvolu, nasedněte a jedete zpátky. Jednička potom bude pokračovat dál na sever příštím odvozem. Jo, dva přijal, dva letí první plus tělo. Jedna potvrzuje.